Vítejte. Takže čus lidi, vítejte u dnešního videa, která se jmenuje Parkup s Kakinkou. No, Kakinka je tamhle, připravuje se na make-up, no a prostě pak jdem čus. Jo. Jsme připravili Kakinku a Kakinka už je na akci a Kakinka se rozcvičuje. Takže první věc, musíte si nějaký outfiták sehnat, jo, prostě nejlíp takhle. A počkej, Macku, hele, doufám, máš pojištění, že jo? Nevím. Tak dobrý. Takže prostě outfit je to hlavní. Nemáte-li kapuču, kupte si kapuču, je to důležitý. Jo, ale já radši, protože tak já radši víte, co zaříznu, nebo ne. Takže první věc ale vám... Macku, nelez tak blízko si tu kameru, nevejdej se. Tak první věc vám ukážu pořádnej jump, jo? Bude to sranda, tak pojďte. Ne, já bych to přeskočila i tak. Takže jsme na první překážce. První důležitá věc jsou Adidas boty. Bez Adidasek do parkouru nelez. Je to fakt zlo. Takže máme tady tu asi 7metrovou překážku. Nevím, je to dálka, je to výška. První věc je takzvaný jump on side. Říkáme tomu skok. Musíte takhle doskočit a takhle být, přesně. Takže ještě jednou si to zopakujeme. Skok a jsme tam. Dolů. Skok a jsme tam. Dolů. Takže první věc máme hotovou. Druhá věc je, říkáme tomu u nás v té čubince, jo. Tomu říkáme, já se to bojím vyslovit, ale je to hrozně těžký. Říkáme tomu dvojitý salám s Mackem a dál. Je to těžký, takže důležitá věc je rozběh. Rozeběhneš to, jo? Takže běžíš, teď leháš, převaluješ, další převal a máš to. Je to... Takže lidi, úplně vážně, řeknu vám 1 až 7 věcí. První věc je takové řečení, které říkají i starověcí Římané. Nemáš-li sílu, uženeš si kýlu. Kýla, to je zlá věc. To je, vám se napnou všechny kosti v těle, začnou se ohýbat, deformovat a pak vás pošlou do mekáče. Tam umřete. Byli jsme hodně těžký triky teďko, ale teď přichází elita. Doslova. Připravte se na dvojitý backflip z mekáče, Big Macem a Chicken Burgerem. Jdeme na to. Rozbíháváš se. Rozbíháváš. Náhle zastavíš. Převaluješ se. Dopadáváš. Skáčeš. Jedeš. Nějak neunášíš. Jedeš. Slezeš. Slezeš, běžíš. Běžíš. To nejdeš si. Já už moc nemůžu. Jsi ode mě nic moc neočkavý. Ukaž to. Tamhle ta řeč, příkrá, kolmá. Fakt to bude těžký. Takže běžíme. Našekla. Do prdele. Mamaj! Jsi chytala zásek. Už jsem venku. Tak ještě jednou tedy. Jak se říká, moc mi nečum na tlouštíka. Věříme? Jo, dala jsem to. A teď dáme sjest.
To je fakt dost hotevá. Bylo to něco jako 3měsíční kardio. Tak vám to řeknu. Jo. Když jenom jako že cvičíš v mekáči. Nejde nic moc, ale víte co? Pro vás, že jste moji miláčky. Tak já už fakt nemůžu. Jeden trik, už mi tady sypou košti. Jeden trik, poslední trik. A to je... Co to víte? Šikmooký divok přeskok, dvojitý marshmallow a oheň na grilu. Takže, já si proměňte, jo. Dneska bude všechno. Můžeme být rádi, že mě to udrží. Jako, jak říkám, při pár žurů nejdůležitější, hlavně jakože rovnováha, kterou, jak můžete vidět, ovládám, jo. A příště se u vás zase ukouknu při dalším Terry Blyton tutoriálu. Tak, ahoj!